Wiesz, odziew? Otaznik. On se pta. A ten jesień, który nie wybere. Posłuchaj, tego nie bere. A ta dziewczyna. Pogledźcie! To znamená, když máme problémy, tak my se furt na to díváme, je to tak? Furt jednou se, nebo cokoliv, každý problém máš, ty se furt na to díváš a co tam přitlačí? Dívej se na něho, vidíš problém, vidíš, to se ti nedaří, tohle a tohle a tohle. A Ježíš říká, tohle, pohled. Víte, co znamená? Pohled, on bere tvoji tvář od těch problémů. On říká, pohled. Už se tam nedívej, pohled. A sám říká, ne, musíš se tam dívat, musíš. A Ježíš říká, pohleďte. Pohled na ptáctvo. Teď se dívej nahoru. A on říká, dívej, kdo se o ně stará? Ne já? Wow. Wow. A ty se zdálujíš o těch problémů.